Nazdar lidi, já jsem Stacker.cz a vítám vás u dnešní recenze displejové rukavice MaxiDry a MaxiFlex. Bude to čistě moje porovnání, co si o těch rukavicích myslím, jaké s ním mám zkušenosti a snad vám tohleto video k něčemu pomůže. Oba dvoje rukavice jsou od německé společnosti ADG a prvně se podíváme na rukavice MaxiFlex. MaxiFlex znamená, že rukavice jsou velmi flexibilní, dobře odolávají v pevnosti a stále i tak v těch rukavicích máte velmi dobrý cit. Vezmu si tady třeba šroubek, můžu si tady vzít podložku, nebo si tady vem menší šroubek a stále mám cit, když si to vemu na to šroubek, tak tu matku krásně našroubuji. Kdybych si za druhou rukavici, tak samozřejmě taky našroubuju. Tyhle ty rukavice jsou z nitritu, který je hodně odolný. A tyhle ty rukavice jsou speciální v tom, že to je MaxiFlex Ultimate, takže mají změněný materiál vůči třeba rukavici MaxiDry, o který si povíme potom. Vnitřní výstelka je velmi pohodlná, velmi příjemná na ruce. A navíc mají ještě funkci Adapt. Je to funkce, která vlastně vám zaručuje to, že když se vám ty ruce začnou potit, tak ty rukavice začnou, řekněme, chladit. Že vlastně budou se vám ruce potit míň než v klasických rukavicích, což velmi oceňuju. Bohužel tyhle rukavice ještě nemám nikterak hodně odzkoušené. Dneska mi přišly, takže já vlastně budu dávat teprve do nějakého většího zátěžového testu. Donedávna jsem v práci používal rukavice MaxiDry, ne tyhle ty modré, které tady mám, ale jiné, které byly máčené jenom po klouby. A nebyly špatné, o nich si povíme později. Tady tyhle ty rukavice, pokud se mi tyhle ty rukavice budou líbit, budu je teď používat tady doma, protože mám tady ještě několik práce, ať už je to na zahradě, ať už je to třeba kuchyň potřebuji dodělat kompresor, takže ty rukavice tady teď, co mám teď ještě poslední volno, tak je budu využívat, takže uvidím, jaké jsou. Pak si samozřejmě budu brát do práce, protože rukavice, které jsem měl, tak mi po poslední menší nehodě v práci zmizly, nevím, jestli se ztratili v sanice, nebo spíš asi v nemocnici na urgentu. Dlouhé povídání, nebudu to tady některak rozbírat, není o co stát, víceméně. A uvidím, jak budou fungovat tam prostředí. U nás práce je docela dost jinak nebezpečné a hlavně docela dost náročné, co se týče prachu, co se týče vysokých teplot, protože je to ocelárna. Takže ty rukavice opravdu dostávají zabrat i já. A ty původní rukavice se mi fakt hodně osvědčily, fungovaly jak měly, ale hodně se mi potily ruce. Opravdu neskutečně. U nás náhle dokážu být v letě klidně 70-80 stupňů na jeřabu. Jo, nahále před pecemi dokáže být 40-50 stupňů, takže dobře větrající rukavice jsou základ. Ty MaxiDry samozřejmě moc dobře nevětrají. Kdybych to měl s něčím porovnat, tak měl jsem například rukavice z Canisu, přímo Canis rukavice, staly mi nějakých 80 korun a nebyly špatné, ale moc toho nevydrželi po mechanické stránce, rychle se jinak ošoupali prsty a poměrně rychle praskly, pak se začaly trhat a za 80 korun to pro mě nebyl moc dobrý deal. Takže od těch rukavic očekávám mnohem víc. Pak je ještě třeba možnost si pořídit takové ty tenké látkové rukavice, stojí, já vím, 20 korun, mývají teď na sobě nějakou třeba latexovou vrstvu, ale ty rukavice se vám hnedka rozpadnou a je to fakt na takovou pracičku někde ve skladu, jak přebíráte zboží. Tyhle ty rukavice se v tom skladu bude využít samozřejmě taky. Ten materiál neklouže, drží to jak má. Je to vlastně nitritová pěna by to měla být, která je odolná vůči oleji a hlavně to neklouže. A snad si myslím, že to je nitritová pěna. Pokud ne, tak dole pod videem, teda v tom videu pod tohleto recenzi bude napsané, co to je vlastně za materiál, pokud jsem se náhodou zmýlil. Každopádně doufám, že mě ty rukavice nesklamu. Další možná alternativa těm rukavicím, kterou si někdo kupuje, tak tady má tak tyhle ty rukavice, zahradkářské rukavice nebo zamečnické rukavice.
Jak každý ví, tak tyhle ty kožené rukavice jsou kus odpadu, který houby vydrží a hlavně v tom nemáte žádný cit. Vlastně nechytíte s tím nic, maximálně tak nějakou desítku, dvanáctku, matku a víc, ale prostě tenké věci, jakožto elektrikář, potřebuji chytat tenké dráty, potřebuji chytat malé šrobky a v klasických rukavicích, co mám teď v práci, co fasujeme, tak v tom se to prostě nedá. Nedá se tak dělat a vzhledem to, že mám všechno je zadrbané od prachu, je jsem tam nějaká masnota a tak dále, není to ideální a jestli furt miju ruce, tak mi pak praská kůže. Není to ideální. Takže proto jsem se rozhodl o tyhle ty rukavice Maxiflex. Jak o nich budu vědět víc, co se týče odolnosti, tak vám dám určitě vědět. Dále v tomto videu by se chtěl podívat na rukavice také od firmy ATG, a to MaxiDry. Jsou to přesně MaxiDry Plus. Tyhle ty rukavice mají vlastně takovou jednoduchou bavlněnou výstelku, která je relativně pohodlná, docela dobře se saje pot, ale tež ty rukavice jeden za čas musíte vyprat, protože pak jdou relativně cítit, protože jak vidíte, rukavice jsou celomačené, je to nitrit, na rukách je potom nitritová pěna. Nitrit má tu výhodu, že je velmi odolný vůči olejům a hlavně díky tomu, že to je ta nitritová pěna, tak hodně dobře drží namaštěné věci. V práci, jak už jsem říkal, tak jsem měl tady tyhle ty rukavice, akorát s tím, že byly máčené pouze po tady tyhle ty klouby, dělají potom ještě jedny, které jsou pouze máčené, jak je tady tahle ta černá část. Tady tyhle ty mám celomáčené, s tím, že jsem si je tady kupoval na doma, jak jsem dělal třeba ten kompresor. Používal jsem je obecně všude, ať už jsem dělal třeba na zahradě, dělal jsem teď elektriku v kuchyni, dělali se zdi a tak dále, používal jsem je furt a furt a furt. A samozřejmě už přišli na konec své životnosti, jejich plný potenciál, co se týče odolnosti vůči oleju, jsem až tolik nevyužil, což mě trošku mrzí. A je problém toho, že už mi tady na prstě, možná to nevidíte, ale už mi na prstě praskly, takže se mi dovnitř už dostávají tekutiny, olej, voda. Není to ideální, tady na téhle rukavici se mi zdá, že ještě ne. Díky tomu, že jsem levák, tak ta levá ruka je přece jen více používaná. Samozřejmě v těch rukavicích zase, když se vám třeba i tu druhou rukavici, ať mi věříte, jo, mám tady malinkou matku, nějakou čtyřku, pětku, nasadím na šroubek a zašroubuju. Zase mám v těch rukách super cit, takže přesně vím, co dělám, chytím nějaký drátek, zapojuju, perfektní rukavice. Co znamená MaxiDry? MaxiDry je série rukavic, která je odolná, která je velmi dobře odolná vůči oleju, jsou dělané na, řekněme, celodenní práci v oleji. Neříkám, že v těch rukavicích se dá dělat celý den, ale říkám, měl jsem u nás práci na ocelování rukavice, které byly mačené po tady tyhle ty klouby a stalo se mi, což se až tak často nestává, že 6 hodin v kuse jsem těch rukavicách dělal, ať už jsem měnil pojistky, měnil jsem, samozřejmě bez napětí, ať už jsem měnil třeba stykač, zapojoval nějaké dráty, měnil kabeláž, já nevím, zrovna nic dalšího nenapadá, tam se ty práce většinou tak opakujou, tak prostě ty rukavice to vydržely a dalo se v nich furt pracovat. Postupem času se mi samozřejmě začaly prsty už odrbávat, ale to prostě u toho musíte brát, že prostě každá věc, každé rukavice, cokoliv, má vlastně omezenou životnost. Takže i tak, tady tyhle ty rukavice a ty rukavice, co jsem měl v práci, jsem kupoval ve stejný čas, měl jsem je zhruba půl roku a kdyby se mi nestratili, tak bych ty rukavice používal ještě dál, protože se v nich dalo dělat, ještě nepropouštěli v olej, což nakonec jsem usoudil, že se až tak často ty věci nejsou zamaštěné, takže by mi teoreticky mohli stačit Maxiflex, které nemají až tak vysokou odolnost vůči olejům jako MaxiDry. V videu jsem řekl poměrně dost věcí špatně, nejedná se teda o přímo o nitril, ale jedná se o nějakou jakoby nitril butylovou pryš, nebo jak to tam bylo. Vzhledem k tomu, že ty rukavice Maxiflex a MaxiDry jsou ze stejného materiálu, akorát vnitřní stelka je z trošku jiného materiálu, tak by to teoreticky mohlo mít stejnou odolnost vůči olejům, akorát, že MaxiDry prostě v tom oleju snesou víc než ty MaxiFlex. Jak to bude v reálu, jak to bude při práci, to zjistím. A jak jsem psal,
tak potom případné informace budou na Facebooku. Možná, že i tady na YouTube, to ještě přesně nevím, ale na Facebooku ty informace budou. Ale uvidím. Říkám jinak, naprosto spokojen s těma rukavicema. Z začátku, pokud si vzpomenu, tak vám tam jde tabulku, jestli najdu, co se týče velikosti rukavic. Já mám devítky, z začátku se vám ty rukavice můžou zdát malé, ale postupem času se vám ty rukavice trošku roztáhnou ještě, je to dělané opravdu hodně na knap, takže první pocit může být tak všelijaký, že jsou malé, ale věřte mi, po čase se lehce ještě roztáhnou. Možná, že někdo bude potřebovat to číslo větší, je to o tom, jak si na ně člověk zvykne. Tady tyhle ty rukavice, když je to normálně maxi dry, tak jsou takové tmavě červené, nebo taková, no řekněme tmavě červené, nebo spíš fialové. To znamená, že to jsou čisté na vůči oleji. Když jsou takhle modré, tak je to maxi dry plus. To znamená, plus znamená, že mají lehko odolnost vůči chemikaliím. Ty jsem bral z toho důvodu, protože tady dělám někdy třeba izopropy alkoholem, který není zase až tak resný, ale dělám tady třeba s líhem, s benzínem, protože třeba s těma olejama, různýma čističama a tak dále, tak aby ty rukavice to vydržely, tak na to jsem si pořídil vlastně tu plusovou řadu. Jak říkám, rukavice jsem nevyužil úplně tak, jak byly původně situované, využíval jsem obecně kolem baráku, takže, protože jsem naši rukavice ani neměl, ty, co jsem měl, tak se mi rozpadly, ale co už. Jinak těm rukavicím, co je tady třeba výhoda, že ty rukavice jsou dermatologicky testované všechny mají, nevím, to vidíte, všechny mají na sobě značku, a ta značka vám zaručuje to, že ty rukavice budou, že ty rukavice vám nebudou způsobovat nějaké problémy na rukách. Samozřejmě, když ty rukavice děláte 6-8 hodin v nějakém velmi horkém prostředí, ty rukavice se vám velké množství potí, tak to někomu může způsobit nějaké problémy, ale já s mojí dost citlivou kůží na tyhle ty věci jsem s těma rukavicema nikdy neměl problém, nikdy jsem neměl začervenání, praskání kůže, nic. Takže opravdu na tyhle ty práce ty rukavice opravdu doporučuju. Další série, která ještě je, ať už je to Maxiflex, Maxidry nebo Maxichem. Maxichem jsou zase třeba zelené, ty jsou třeba hodně odolné vůči chemikaliem, že kyselina chlorovodíková a další tyhle ty, což mě řečeno sračky, ale ty už stojí klidně 300. Tyhle ty rukavice stály nějakých 180, tuším, nebo 190, nebo 200 dokonce. Ty Maxiflex jsou levnější, ty stojí kolem 120 korun. Je potom ještě Maxiflex, ještě jedna řada, ne Ultimate, ale ještě jiná, ale ta má tu adaptivitu, tu teplotu, a ty stojí kolem 80 korun. Takže ty ceny nejsou špatné, dole v popisku videa budou samozřejmě odkazy na jednotlivé rukavice a můžete si vybrat, když tak podle toho, co vám bude vyhovovat, a vám když tak hají konfigurátor přímo od společnosti ATG, respektive odkaz na jejich konfigurátor. Jinak všechny tyhle ty série, teda Maxiflex, Maxidry, Maxichem, a ještě mají potom nějaké další série, různě jakoby do zimy a tak dále, to mají to opravdu hodně, tak mají třeba Maxidry Cut, Maxiflex Cut a tak dále. Jsou to rukavice, které mají zvýšenou odolnost vůči prořezu, proti propichnutí, ten nevím, jestli jsou tom sklené vlákna nebo něco, to bych teď kecel. Ale každopádně mají ještě více zvýšenou tu mechanickou odolnost, takže ty rukavice už opravdu vydrží hodně. Jsou už o něco hrubší, takže třeba v Maxiflex Cut už nebudete mít tak dobrý úchop jak klasický Maxiflex, ale i tak ty rukavice jsou hodně dobré. Sice, jak říkám, jsou dražší, ale je tady to pravidlo, čím dražší, tím lepší. Tady u této konkrétní značky to opravdu platí, ty rukavice fakt něco málo vydrží. Tady se dostaneme k nějakým těm alternativám, tak těm rukavicím, tak si můžete pořídit něco třeba takového. Je to taky z rukavice z nitritu, ale jak víte, tak tyhle ten čistý nitrit se vám proměně rychle prodře, rychle se vám propíchne. Tady koukám, že už má dokonce dírku. Boha, ani nevím z čeho. A prostě ty rukavice vám nevydrží tak dlouho. Tady ty jsou konkrétně třeba další, to jsou zrovna speciálky, ale víte, jak to myslím. Prostě tenké rukavice moc toho nevydrží. Rychle z čeho je to díra.
Potom další možnost, když chcete nějaké rukavice, které hodně vydrží, můžete si pořídit nějaké takovéhle rukavice. Bohužel tady v těchto rukavicích budete mít strašně špatný úchop a jenom stěží chytnete nějakou matku na to, že abyste ji našrobovali. Takže mají sice olejovou odolnost, mají i chemickou odolnost, ale jsou hodně hrubé, takže nebudete mít dobrý úchop. Ale ty rukavice stojí, ty první už se nespomenu, ale ty druhé, ty hrubší stojí 50-60 korun. Jsou buď takové červené, nebo takové zelené, takže jsou levné, ale ta práce v nich není dobrá. Takže pokud potřebujete v olejovém prostředí rukavice, ty se kterými budete mít dobrý úchop a dlouho vám vydrží, ATG Maxi Dry jsou vaše volba, když to prostředí je čisté, nebo třeba lehce vlhké, nebo sem tam je něco jenom trošičku od oleje, není to vysloveně zajebané tím olejem, jinak říct nejde, tak určitě Maxiflex. Pokud máte potom nějaké chemické věci, nějaké kyseliny, tak potom buď Maxi Dry Plus, anebo Maxichem, případně ještě vyšší mechanickou odolnost, pak Maxi Dry Flex Chem Cut. Takže doufám, že vám tohle video k něčemu pomohlo. Doufám, že jste se úspěšně rozhodli, jaké rukavice budete potřebovat. Kdyby náhodou jste měli ještě nějaký dotaz ohledně něčeho, tak se mi tak zeptejte, a už dole v komentářích, nebo mi napište na Facebook. Jak jsem říkal v děkovném videu ze 100 odběratelů, už je dokonce 103, tak bych sem chtěl některý den se pustit i do Twitche, primárně do hraní her, možná, že tam bude na Twitchi i nějaký živý přenos tady z dílny, ale vzhledem tomu, jak je tady špatný signál, tak spíše ne. Spíše to bude zatím jenom co se týče her, ale uvidíme, kam to všechno dospěje. No nic, tohle to by bylo pro dnešek vše. Já vám moc děkuju, že jste tohleto video zhlédli. Určitě nechte like, odběr, komentář a budu se s váma těšit u dalšího videa.